Ahoj děti. Stranu 37 nadepsanou C7 zakončíme čtvrtým cvičením. Pojďme se podívat, přečtěte zadání. Spočítej a napiš. Tak počítat budeme příklady na odčítání. 17 minus 7 je to lehký příklad, tak se na něj podíváme na dopočítadle. Tak 17 Místo koleček si tady vyznačím 17 políček, čtverečků a místo škrtání odzadu, jako kdybych takhle minus 7. No, tak já to udělám jednodušším způsobem prostě to zakreju. Tak tohle tady vůbec nepotřebuju. No, a to, co mi tady zůstává, zaplním a to je výsledek. Takže 17 minus 7 rovná se 10. A teď mě ještě napadá, že já si to můžu ještě ukázat takhle na penězích. 17, to je deset korun a 7 korun, 4, 5, 6, 7. A já to takhle minus 7 poškrtám. A co mně zbylo, tahle ta 10 koruna. Tak, 17 minus 7 rovná se 10. 19 minus 9 a můžete si pomoci penězi anebo do počítadlem rovná se 10. Pozor! 14 minus 2. Půjdeme na dopočítadlo. Tak jo. 14 minus 2. A teď je toho tady víc. Takže to zaplním desítkou a to je málo a ještě dvojkou, tak 10 a 2 to je 12. Takže tady je to 12. 16 minus 0. 16. Ukázkový sloupeček za námi. Já si myslím, že i když nebudete vědět z hlavy, a to byste mohli, tak si dokážete pomoci. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak teď mi diktujte výsledky. 20 minus 10 rovná se 10, 15 minus 4 rovná se. 11, nespěchejte na mě. 18 minus 8 rovná se 10. A teďka pozor, 14 minus 10, ubrali jste desítku, rovná se 4. Tak a teď tenhle ten příklad a výsledek 11. Rovná se. 10, 13, 10. Pozor, co odečítáte? Ano, myslím, že to je správně. 10. Vypadá těžký, ale to lehké, poslouchám, a tady rovná se 10. No, můžete porovnat tenhle příklad a tenhle příklad. 11 minus 10, 11 minus 1. Tak, podíváme se na řešení, trošku to zmenšíme, tak ještě to musíme zmenšit, aby jsme viděli všechno. 10, 10, 12, 16, první sloupeček, 10, 11, 10, 4, do druhý sloupeček, 11, 10, 13, 10, třetí sloupeček, 1, 10, 20, 10, čtvrtý sloupeček. Ano, máme to správně. A vy? Já si myslím, že také. Dost tak těžké to nebylo. A vy už se zdokonalujete v odčítání do 20.